pozornosť. Poďme teda rovno na to. Ja by som rada privítala pri pultíku docenta Tomáša Periča, PhD, vedúceho katedry pedagogiky, psychológie a didaktiky FTVS Univerzity Karlovej v Prahe. Vyučuje predmety základy športového tréningu a športovej prípravy detí a mládeže, rieši problematiku športovej prípravy detí a mládeže, výberu pohybovo talentovanej mládeže a fyziológie telesných cvičení detí a mládeže a je spoluautor a autor mnohých učebníc, napríklad o tréningu detí v ľadovom hokeji, mnohých vedeckých odborných článkov a je člen trénersko-metodickej komisie Českého zväzu ľadového hokeja, dlhodobo tréner mládeže v ľadovom hokeji a dnes nám bude hovoriť o tom, keď sú deti okolo 6. roku svojho života, aké špecifika prístupu, obsahu a formy k pohybu sa u nich máme pripraviť. Nech sa páči. Tak nevím, jestli teda teď sem slyšet už. Dobře, děkuju. Není to teda pro mě úplně příjemné mluvit na mikrofon, připadám si jako, teď nevím, jestli říct Karel Gott v Lucerně, ale myslím, že Karla Gotta ještě všichni v Čechách i na Slovensku znají, když zjistil jsem, že už to není úplně tak běžné. Je pro mě velkou ctí, že tady můžu vystoupit na tomto fóru a bylo velmi příjemné pro mě, když mě organizátoři oslovili, myslím, že jsem tady byl před měsícem s tématem, které bylo trošku jiné, ale přece podobné, a to je dlouhodobá koncepce. A dokonce někteří moji kolegové mě trošku zle osočili, ty přednáší v Bratislavě častěji než doma, ale pro mě je to opravdu velkou ctí, že tady můžu vystoupit. Já jsem... A, už to funguje, tak děkuju. Já jsem poměrně dlouho přemýšlel, o čem bych tady chtěl mluvit a nakonec jsem tu přednášku pojmul v takových třech velkých oblastech. Doufám, že to bude přijatelné jak pro vás, takže vám to bude nějaké přínosné pro vaši vlastní činnost. Myslím si, že první, co je velmi důležité, je uvědomit si, jaký význam má pohybová aktivita pro děti. Je to v podstatě nějaký celek, který je nutný chápat, a je složený z určitých částí, z řady aktivit lidského chování a především u těch dětí. To znamená, je součástí sportu, chůze do školy, školních aktivit, dětské hry, která je poměrně významná, ta pohybová aktivita. A především v naprosto nezastupil ten návě v raných fázích vývoje. Myslím si, že je strašně důležité si uvědomit, především v těch prvních letech, že vývoj dítěte je chápán ve smyslu pohybovém. To znamená, my zjišťujeme, že ten vývoj dítěte je hodnocen nikoli v to, co umí, co zná, ale jestli už se umí převalit, jestli zvedá hlavičku, jestli se umí posadit, kdy se postaví a tak dále. To znamená, ten celkový vývoj je chápán pohybovým způsobem. Nikoli v to, jestli rozezná nějaké barvy a podobně, to až hodně, hodně později. Ale pro nás je strašně důležité věku dětí. A z tohle důvodu je pohyb naprosto nezastupitelný. A dokonce bych řekl, že je to v tom věku, dejme tomu do 6 let, v podstatě to vůbec nejdůležitější, co by dítě v tom životě mělo mít. Protože samozřejmě intelektuální vývoj je vázán na vývoj mozku, který do těch 6 let, ale teprve po tom 6. roce začíná ten zásadní intelektuální vývoj, ale ten pohybový vývoj, ten potřebujeme v tomhletom věku. Prostě a jednoduše pohyb je zásadní pro vývoj dítěte a i v těch prvních letech školy, aby jsme ty děti pohybově byli schopni rozvíjet. Význam pro vývoj dítěte. Rozvíjí se a upevňuje pohybový aparát, to znamená pozitivně ovlivňuje vývoj kostry, činnost svalstva, strašně důležité věci, které možná si jako úplně neuvědomuje, ale pro ten budoucí život toho dítěte je to naprosto zásadní. Zlepšuje činnost vnitřních orgánů, nervového, lymfatického systému, to znamená přes nervový a hormonální systém stimuluje celý organismus k výraznější látkové přeměně, která je jednoznačně pozitivní pro to dítě. Zvyšuje funkční kapacitu jednotlivých systémů v těle, především oběhového dýchacího aparátu, podporuje činnost srdce, snižuje klidovou tepovou frekvenci, která má obrovský vliv na ekonomičnost, vůbec fungování té srdečně oběhové soustavy. Dechový objem, vitální kapacitu plic rozvíjí, zase zásadní pro život toho člověka. Napomáhá odstraňovat toxické látky těla, to znamená
produkty metabolismu pomáhá odvádět. Stimuluje produkci endorfínu. Všichni známe, že hormon štěstí, který je strašně důležitý, především v tom, že vlastně nás vede k tomu, že to hýbání je důležité. Harmonizuje vegetativní nervový systém. Prostě těch oblastí je celá řada. A samozřejmě nedílnou součástí toho je, že ten pohybový rozvoj pomáhá správně nastavit páteř, to znamená chrbticu a jednotlivé obratle stavce, a v tenhle ten moment má obrovský vliv na správné držení těla, které zase se dál promítá do dalších oblastí. Já bych si tady dovolil říct takovou malou poznámku a malý příběh, který jedna moje velmi dobrá kamarádka, paní učitelka, tělocvikářka tělem i duší, která teda už je dneska v důchodovém věku, měla s jednou svojí kolegyní ze školy, kdy říkala, ty prosím tě, bazíruješ na tom tělocviku, koho zajímá tělocvik, důležitá je matematika, že jo, to je důležité, protože byla matikářka ta paní, s kterou se bavila, ona říkala, no já nevím, matematika, jestli je důležitá pro život. Já jsem naposledy si spočítala, kolik mám daně a to jsou nějaký procenta, ale kdybych každý den necvičila hodinu a půl, tak už 10 let mám endoprotézu a nejsem schopná vůbec chodit. Tak zvaž, co je pro život důležitější. No, obě ty strany mince jsou samozřejmě důležité, není možný říct, že tohle nebo tohle je důležitější, ale spíš chci na tom ukázat, že ten pohyb pro toho člověka v tom dlouhodobém vývojovém aspektu je opravdu nedílnou součástí, je strašně důležitý. Myslím si, že jedna ze zásadních věcí pro nás je uvědomit si, proč vlastně děti chtějí sportovat. My často vidíme ten sport dětí takovým tím prizmatem rodičů, to znamená, sportujeme proto, aby jsme byli zdraví, sportujeme proto, aby jsme vyhráli, ale to bohužel je oblast, která prostě ty děti vůbec nezajímá. Oni mají úplně jiné motivy, úplně jiné aspekty, úplně jiné důvody, proč sportují. A ten první, možná vůbec nejdůležitější důvod je pohyb. Děti prostě mají spontánní potřebu pohybu. Je to daný především vývojem mozku, kdy dochází k tomu, že v tom dětském věku, a ten vrchol je někde kolem toho 6. roku, je obrovská převaha vzruchu nad útlomy v těch mozkových centrech a vlastně to dítě je hnáno do té pozice hýbat se. Ono prostě musí. Ten mozek mu neustále říká, hýbej se, dělej akci. A tady to bylo krásně vysvětlené na tom příkladu té 3leté Haničky, pokud si dobře pamatuju jméno, tam to bylo úžasně popsáno. Prostě ten mozek nedá šanci tomu dítěti být v klidu. Samozřejmě, potom je ten druhý pól tohodle toho, a to je to stáří, kdy ty důchodci naopak mají převahu útlumu nad vzruchy a to je zase to pomalé, v klidu a podobně. Ale u těch dětí je ta potřeba toho pohybu. A my tu potřebu nemusíme nějakým způsobem dramaticky rozvíjet, my jenom potřebujeme podporovat. Pokud se děti nehýbou, tak to není chyba dětí, to je chyba nás dospělých, že jsme u nich utlumovali tu potřebu toho pohybu. Druhá důležitá oblast, proč děti sportují, je sociální kontakt. Ty děti potřebují mít kamarády, potřebují mezi kamarády a ty děti jsou prostě vázané na děti. Oni nechtějí maminku, která je super, to je určitě bezvadný, ani ocka, ale chtějí být mezi dětma. Na tom písku si chtějí hrát s ostatními dětma. Ten sociální kontakt je velmi důležitý. Ty děti chtějí být mezi dětmi. Třetí důležitá oblast je prožitek. Ten je dán emocema. Ty děti potřebují mít veliké množství emocí a ty emoce jsou naprosto zásadní pro to, aby ty děti ten pohyb chtěli dělat. Pokud tam ty emoce nebudou, tak ten pohyb ty děti nebude bavit. To znamená, když jim dáme nějakou monotónní činnost, teď já si s dovolením dovolím parafrázovat, poběžej třeba 10 kilometrů, což je nesmysl, to by ty děti nedělali, ale kdyby jsme je prostě nutili do tohohle dělat, ty děti prostě se nebudou chtít hýbat. Po 200 metrech přestanou dělat pohyb, je to nuda, nechceme to dělat. Ty pozitivní emoce jsou strašně důležité. Čtvrtá oblast, a to je velmi důležitá věc, je pocit úspěchu. Ten pocit úspěchu to není ani výhra, ani prohra. Ty děti mají subjektivní pocit úspěchu. To znamená, oni mají nějaké očekávání a to očekávání my jim musíme poskytnout. Pokud ty děti nebudou mít v tom pohybu nebo v tom sportu pocit úspěchu, to překonání toho očekávání, tak ten pohyb pro ně zase nebude zajímavý. A poslední oblast je něco, co bychom nazvali umět něco víc než ostatní, vidět nějaký příklad. A ten příklad může být samozřejmě, já nevím, Sagan, může to být
Šatan, může to být Jaromír Jágr, který je tady, může to být kdokoliv, kdo v podstatě, ke komu se dá zhlížet. Ale samozřejmě může to být i otec nebo matka, že jo, rodiče, protože ty jsou pro ty děti taky obrovský příklad a ty děti se chtějí podobat těm rodičům. Nikdo nemá sílu takovou jako táta, že jo? Táta vždycky mě přepere. Nikdo neumí tak hezky pohladit jako maminka. Ta umí pohladit nejlíp na světě. Prostě to jsou ty lidi, kteří jsou ty nejlepší. Trošku problémem je, pokud my chceme děti do toho sportu přivést, že těchto těch pět důvodů, které já jsem tady vyjmenoval, musí být vždycky dohromady. A my to nazýváme, že buď to platí všechno nebo nic. To znamená, jestliže jeden z těch důvodů bude chybět, tak ty děti ten sport nebudou chtít dělat. To znamená, jestli budou chodit do nějakého sportovního kroužku, kde nebudou mít pocit, že se jim daří, tak tam nebudou chtít chodit. Jestliže budou chodit do nějakého sportovního kroužku, kde nebudou mít ty emoce, tak tam nebudou chtít chodit. Prostě všechno nebo nic. Teďkon já bych po tomto stručném úvodu zkusil udělat další oblast, kterou bych nazval, co děti už zvládají. To je jedna z velkých diskuzních témat, co by vlastně ty děti v tom věku 4, 5, 6, 7 let měly zvládat. A jako není to úplně jednoduché, protože ono to hodně závisí také na tom sociálním prostředí, ve kterém se ty děti pohybují, ale myslím si, že existují takové ty obecné, já bych to řekl, doporučení nebo zásady nebo vývojové charakteristiky, které ty děti nějakým způsobem umí, zvládají a jsou schopni realizovat. Ve 4 letech děti většinou už umí chodit po přímce, to znamená, pokud má třeba namalovanou čáru na zemi, tak je schopen po té čáře jít. Už je schopen udělat kotrmelec. Dokonce některé děti už i klidně dřív, ale v těch 4 letech v podstatě bez problému každé dítě. Skáče do dálky z místa i z rozběhu. Dovede bezproblémově běžet, to znamená, ta letová fáze se někde rozvíjí kolem 3, 3,5 let. A v těch 4 letech už děti bez problémů jsou schopny běhat. Umí se vyhýbat překážkám a běžet podle zadání, to znamená nějaký slalom. Snožmo skočí aspoň 20, někdy možná i o chloupek dál, daleko a dovede stát na jedné noze. To znamená, tohle všechno, třeba ta chůze po té rovné čáře, stání na jedné noze, souvisí s vývojem vestibulárního aparátu, který se právě vyvíjí kolem toho 4. roku. Také dřív je obtížné pro ty děti jezdit na kole, lyžovat, bruslit, protože ten vestibulární aparát ještě není vytvořený. Zlepšuje se v házení míčem a co je důležité, v tomto věku už ty děti začínají zvládat jednoduché technické dovednosti ve smyslu nějakých sportovních aktivit. To znamená jízda na kole, bruslení, lyžování. Myslím si, že je obtížné, dejme tomu ve věku 2 až 3 let, učit děti lyžovat, ale před tím 4. rokem už to lyžování docela dobře začíná jít, stejně tak bruslení, stejně tak jízda na kole, kdy už se dětem sundávají takové ty udržovací kolečka nebo rovnovážná kolečka. Tak, děti v 5 letech už jsou schopny skákat po jedné noze, dovedou rozeznat pravou a levou ruku a začíná preferovat jednu ruku před druhou a používají s větší zručností. Samozřejmě je tady otázka, jestli pravou nebo levou, to je velké diskuzní téma, samozřejmě před 50 rokama se jednoznačně preferovala pravá ruka, dneska už to není tak jasné, dokonce se mluví o využití hemisfér a pokud je dítě levák, je vhodné, teda funguje mu určitým způsobem jedna hemisféra, druhá není ta dominantní a v této oblasti je potřeba zvažovat, jestli děti přeučovat, nepřeučovat, ale to je jiné téma, kterému já se úplně nechci věnovat. Je schopno chodit pospátku, to znamená, to je docela složitá dovednost, kterou to dítě se musí učit a určitě ji neumí jako úplně jednoduše. Koordinace přesnější, při manuálních činnostech je mnohem šikovnější a co je důležité, umí skákat přes švihadlo a využívat jednu a druhou nohu, střídat nohy. Je velmi, velmi hezké, když to vidíte, jak děti tohle dělají. Opakovaně umí udělat více skoky, klidně 10 skoků dopředu v jedné řadě, aniž by spadlo, vyhazuje míč do výšky. A tady je strašně zajímavá jedna věc. Ty děti, když se na ně podíváte, tak oni ten míč jsou schopni poměrně dobře vyhodit třeba ve stoji. To znamená, stojí a vyhazuje míč, nemá s tím úplně problémy, ale pokud by si třeba dítě lehlo na záda a mělo ten míč vyhodit a chytit, v tenhle ten okamžik s ním má obrovský problém. Je to pro něj vysoce, vysoce složitá záležitost, kterou vlastně není vůbec schopno zvládnout.
Zvládá základy kopání do míče s přiměřenou přesností, prudkostí. Tady máte krásný příklad toho chlapce na té fotce, jak vede ten míč a podobně. A při cíleném rozvoji umí už základní techniku hlavních sportovních dovedností, zvládá určitým způsobem, samozřejmě přiměřené věku a úrovni, plavat, jízdu na kole, bruslení, lyžování, prostě všechny tyhle ty základní sportovní dovednosti. Tak a co děti zvládají, než jdou do školy? Ve smyslu lokomoce. Pohybovat se různým způsoby v prostoru všemi směry, v různých směrech podle pokynů, to znamená běž doprava, běž doleva, to dítě tam jde. Přeskakovat přes překážky, pohybovat se různými druhy lokomoce, lézt, běžet, skákat a podobně. A to podle nějakého návodu. Poskakovat a skákat různými způsoby, a to i v kombinacích, to znamená, ty děti jsou třeba schopny už i měnit způsoby skoku přes švihadlo, snožmo, střídnonož a podobně. Skákat do různých směrů, přeskakovat překážky, vyskočit na překážku a seskočit. To znamená nejenom vylézt, ale vyskočit a seskočit, což je docela složitá věc. Pohybovat se různými způsoby v prostoru s různými polohami těla nebo částí těla, typu v upažení, tleskat při pohybu, tleskat před tělem, za tělem. To znamená něco, co bychom nazvali multitasking, který v tom věku 6 let začíná být už jako docela složitý, pokud bych použil tuhle terminologii z počítačů. Podřídit lokomoci rytmu a hudbě. To znamená, už je schopno především děvčata, chlapci úplně moc jim to nejde, ale i ty děvčata jsou schopny dobře vnímat tu hudbu, což má velký význam třeba pro tanec, pro moderní nebo rytmickou gymnastiku, pro krasobruslení a tak dále. A pohybovat se v prostoru v různém prostředí, na sněhu, ve vodě, to znamená střídat směry, vyhýbat se, přeskakovat a tak dále. Z hlediska nelokomočních činností zaujmout různé polohy podle pokynů. Tady samozřejmě se používá často nějaká terminologie gymnastická a jiná, která nemusí souviset s takovouto oficiální terminologií, ale ty děti už tomu rozumí, co jim řeknete. To znamená, oni v tomto věku už začínají chápat některé abstraktní termíny a když jim řeknete, že ruka by měla být v upažení a tak dále, tak ty děti to jsou vlastně docela dobře schopni udělat. To znamená znát části těla, základní polohy, základní pohyby a podobně. Pohybovat částmi těla podle pokynů, nápodoby a v různých podmínkách, s náčiním nebo na nářadí, pohybovat se kolem různých os svého těla. A tohle je docela důležitá věc, protože ty děti ty osy umí dokonce i střídat. To znamená, zatímco v tom věku třeba 4-5 let to dítě zvládá v jednom pohybu jednu osu, tak tady už je schopno zvládat i několik os nebo po sobě třeba udělat kotol vpřed, kotol vzad, což dřív ty děti prostě vůbec neuměly. A samozřejmě, jak jsem říkal, dokázat pohyby částí těla podřídit hudbě, to znamená tomu rytmickému doprovodu. Dokonce to jde v některých situacích tak daleko, že ruce mohou pracovat u těch velmi talentovaných dětí v jiném rytmu než nohy, ale není to úplně běžné. Samozřejmě tyhle ty oblasti jsou pak vynikající třeba pro gymnastiku, moderní gymnastiku, krasobruslení, popřípadě pro nějaký tanec a podobně. Manipulační činnosti. Manipulace s různým náčiním a předměty jednotlivými částmi těla, to znamená rukama, nohama, koleny, hlavou, zvedat, nosit, předávat, kutálet, pohazovat, odrážet, kopat, driblovat, balancovat, prostě těch variant je celá řada. A tady začíná být i takové to první výraznější odhadnutí pohybu. To znamená, to dítě třeba s míčem už nepřihrává na stojícího člověka, ale je schopné odhadnout ten pohyb. To znamená, má vlastně tu abstrakci, kdy on řekne, aha, když ten člověk běží touhle rychlostí, tak já bych měl přihrát před něj. A to je strašně složitá věc, kterou ty děti se jako učejí dlouho, ale vychází to právě z vývoje mozku a do těch 6 let v podstatě ty děti tohle nejsou schopny zvládnout, protože mozek na to není ještě připraven. Spolupracovat ve skupině při ovládání náčiní, to znamená, celá skupina je schopna nějakým způsobem participovat na tom ovládání toho náčiní. A to je zase věc, která souvisí právě s vývojem mozku. A jak jsem říkal, do této doby, do těch 6 let to vlastně nejde. Využívat pomůcky k pohybu v různém prostředí, to znamená využívat různé plavecké pomůcky, různé tříkolky, kola, boby, saně, lyže, brusle. A tam už se zvládají i složitější lokomoční činnosti, které tedy
ty děti dělají. Tak poslední, čemu bych se v této oblasti věnoval, jsou další důležité oblasti. Rozvíjí se jemná motorika, která je však značně determinována probíhající osifikací ruky. Větší zručnost se projeví v rychle narůstající soběstačnosti a to dítě v podstatě v tomto věku už je schopno samostatně jíst, samo se svléká, obléká, i když ještě potřebuje menší dopomoc nebo aspoň vhodnou přípravu oděvů, začíná být schopno třeba si samo zapnout, když je velký knoflík, tak samo zapnout velký knoflík. Obouvá si teoreticky boty, už ví, jak si je obout, jestli schopný, pokud ty boty nejsou nějaké složité nebo těsné, tak je schopné si ty boty nazout. A zkouší si zavazovat kaničky. Já tady musím zase udělat trošku malý úhyb stranou, když, jak tady bylo řečeno, se věnuju tréninku dětí v ledním hokeji, kde jsou to oblečení té výstroje poměrně složité. Takže když ty děti jsou v té první třídě nebo mladší, tak my jim pomáháme. A když se třeba jezdí na soustředí, tak rodiče se mě ptají, vemeš mého syna, moji dceru sebou na soustředění, když je mu 5 let? A já tam vždycky říkám, ano, nemám s tím problém, ale to dítě musí samo zvládnout 2 věci. Bez toho na to soustředění nemůže jet. Musí si samo, dámy prominou, být schopno utřít zadek a musí být schopno si zavázat kaničky. Jestliže tyhle ty 2 věci neumí, nemůže s náma jet na soustředění. A to je právě ta oblast, kdy vlastně ty děti kolem toho 6. roku tohle už v podstatě v pohodě umí. A v tenhle ten moment, pokud si jsou schopni zavázat kaničky, no tak zvládnou skoro všechno tak, že jsou samostatné. Dokáže si rozvrhnout a odhadnout cíly, umí šetřit silami a pozná, kdy si potřebuje odpočinout. To dítě, to je taky z hlediska toho sportu docela důležité, že ty děti jsou schopny říct ano, teď já už nemůžu, potřebuji si odpočinout. Lépe koordinuje automatické i volní pohyby, dokáže svůj pohyb už zaměřit na výkon. To znamená, teď zrychlím, teď uteču, teď zpomalím, teď budu šetřit cíly. Ale co je strašně důležité, motorický vývoj souvisí s celkovou aktivitou dítěte. To znamená, to dítě samo o sobě nebude vynikající, potřebuje proto mít optimální prostředí. Tady bych možná si zase vzpomenul, mám takový malý úkrok stranou, kdy díky v podstatě zákonu o športu aktivitě Národního sportového centra došlo k testování dětí na Slovensku v první třídě a jeden ze zásadních výsledků tohoto testování je, že děti, které mají vyšší zdatnost, jsou obvykle z okresů, které mají větší ekonomickou sílu. To znamená, my potřebujeme těm dětem vytvořit podmínky pro to sportování. Pokud ty děti jsou v podmínkách, kde nemají možnosti, tak prostě děti sportovat nebudou. To znamená, ty děti, ta jejich pohybová aktivita je vázaná zásadně na to prostředí a my to musíme, to prostředí nějakým způsobem podporovat. Samozřejmě v tomto věku se také začínají projevovat první známky pohybového talentu, i když já ten termín pohybový talent úplně nemám rád, já používám radši teda sportovní talent, ale dejme tomu v tento moment, mě to úplně nevadí, já jsem ho tady schválně použil a samozřejmě to je taky ta oblast, proč se dělá to testování, které teda je celostátní, nebo teda bylo před covidovou dobou, dneska je to spíš na dobrovolné bázi, ale doufám, že se to opět vrátí a chápu to jako naprosto úžasný úspěch Slovenska, že prostě má takovouhle, že se povedla vybudovat takováhle věc, protože v těch 6 letech už jsme do určité míry schopni poznat nějaké předpoklady pro pohyb, ať už v tom pozitivním nebo negativním slova smyslu. Tak, teď bych si dovolil přejít do druhého tématu, o kterém bych chtěl mluvit a to je pedagogický přístup předškolním věku. V předškolním věku mohou mít určitý význam tělesné a individuální rozdíly. To znamená, prostě je velký rozdíl mezi dětma. Větší a silnější děti obvykle zaujímají takovou tu dominantní pozici, lépe obstojí v dětském kolektivu, mají tam významnější pozici a snadněji se dostávají do vedoucí pozice tím, že prostě jsou silnější, větší a v uvozovkách toho menšího, slabšího přetlačí. A ten menší, slabší si samozřejmě musí najít jinou cestu, jak být úspěšný. Ale tou fyzickou cestou to úplně nejde.
mohou být také významné rozdíly mezi chlapci a děvčaty, i když nevím, jestli je to dneska úplně genderově správné říct, že prostě v 6 letech jsou rozdíly mezi chlapci a děvčaty, ale prostě jsou, tak to je. Chlapci jsou zdatnější v oblasti běhání, skákání, házání, házení, kopání, trefování se do předmětu a toho dosahují té vyšší výkonnosti, dosahují dřív než děvčata. Dívky jsou naopak lepší v takových těch koordinačně estetických rovnovážných aspektech a v jemné motorice. To znamená hopsání, přeskakování, chytání a tak dále. Ty rozdíly jsou, já o nich budu mluvit za chvilku, ale nejsou nijak zásadní. My tady uvidíme rozdíly mezi 6letými chlapci a děvčaty v různých projevech pohybových činností a samozřejmě až na malé výjimky ty chlapci jsou lepší. Uvidíte to tady za chvilku, ale ty rozdíly jsou opravdu až na malé výjimky pohybové, jsou minimální. To znamená, až do puberty se v podstatě neprojevují žádné velké rozdíly mezi chlapci a děvčaty. Ale v té pubertě tam se ty nůžky samozřejmě obrovským způsobem otevřou. Ukazuje se, že v tomhle věku není až tak podstatné, jestli je to chlapec nebo děvče z hlediska té pohybové výkonnosti nebo zdatnosti, záleží na tom, jak to chceme nazývat. Ukazuje se daleko důležitější vliv toho prostředí a těch stimulů, které to dítě má. To znamená, pokud to dítě je v prostředí, kde je v podstatě stimulačně, nebo to prostředí je stimulačně chudé, to dítě neúplně dobře se rozvíjí v tom oblasti pohybové. A naopak, ať je to dítě malé, nebo ať je to holčička malá, může být vynikající, pokud je v prostředí, které je na ty podněty velmi stimulující. Takže to prostředí je daleko důležitější a ten vliv té stimulace hraje daleko větší roli, než se teda předpokládalo. Tak a teď pojďme konkrétně na ty rozdíly mezi chlapci a děvčaty. Já jsem vždycky tady připravil takové dva grafy a vidíte ten rozdíl, ten graf z vašeho pohledu, teď nevím, vpravo je tělesná výška, z vašeho pohledu vlevo je tělesná hmotnost a vždycky ta barva, která dominuje tomu nadpisu, to znamená ta tělesná výška, je buď to modrá, to znamená lepší jsou chlapci, nebo vyšší úroveň mají chlapci, nebo bude oranžová, vyšší děvčata. A v tom vedlejším, připomenout mi zítra asi, dobře. A v tenhle ten moment je tam ještě u toho, vidíte, takový ten malinký modrý boxík, který říká ten reálný rozdíl, který mezi těma dětma je. To znamená, v tělesné výšce je to 1,1 cm, v tělesné hmotnosti chlapci jsou o žádná celá 6 kg těžší. Nebudu hodnotit, jestli je to hodně, málo, nechám to bez komentáře. Máme tady druhý test a tady vidíte ten oranžový box, to znamená děvčata jsou lepší v hloubce předklonu v sedu o 2,3 cm, ale v kutálení 3 míčů jsou zase lepší chlapci. To znamená, to je o 3,5 vteřiny. Pokud se podíváme na skok dalekých z místa, téměř o 8 cm chlapci a výdrž ve schybu o 0,9 sekundy opět chlapci. Tady je velmi zajímavá situace, sestava styčí, tam teda děvčata jsou o něco lepší, 3 desetiny vteřiny je otázka, jaký to má efekt, ale třeba v testu Lechset je tady o jedno opakování zase chlapci. Je to velmi zajímavá věc, protože my podobný test máme v České republice a tam jsou na druhou stranu o jednu tu hodnotu lepší děvčata. To je zajímavá. To znamená na Slovensku kluci o jedno opakování, v Čechách děvčata o jedno opakování. Reálně jedno opakování jako nehraje roli v tomhletom počtu, když to vezmete 20-22, to asi to jedno opakování opravdu nehraje zásadní roli. Tak, další, co máme, je člunkový běh 4x10 metrů, kde, aha, tady mám centimetr, prosím, to je chybička, měla by to být sekunda. A vytrvalostní člunkový běh, chlapci jsou o 1,7 těch úseků lepší než děvčata. Potom máme tady test T běh, to je takový běh, kdy běžím popředu, bokem, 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 po zádu, to znamená běžím
trať, která má podobu písmena velkého T. A tam jsou chlapci o půl vteřiny lepší. A když se ale podíváme na postoj Čápa, Bociana, tak tam jsou děvčata o 3,6 vteřiny lepší. To je jeden z největších rozdílů, které jsem našel, protože to je, když si vemete, je to skoro o 20% lepší výsledek, než mají chlapci. Což je docela dost. Potom máme hod basketbalovým míčem a tam zase jsou výrazně lepší chlapci, skoro o 60 cm a běh na 500 metrů, tam jsou zase lepší chlapci o, dejme tomu, 15 cm. To znamená, je vidět, že to, co říká ta teorie, rovnováha, pohyblivost, nějaká koordinace a podobně, tam jsou prostě ta děvčata lepší v tom věku 6 let, ale takové ty, já bych řekl, silově rychlostní aspekty, tam jsou zase lepší ty chlapci. Kdybych to měl teda tuhle tu část celou shrnout, tak bych si dovolil to shrnout takovým tím jednoduchým 4 až 6 let, je strašně důležité osvojování základních dovedností. To znamená, tady v tom věku je obrovsky důležitý něco, čemu říkáme všestranná příprava, co největší počet různých stimulů, které ty děti nějakým způsobem jsou schopni vstřebat, které ty děti adaptují. Z hlediska pohybových dovedností, něco, co bychom nazvali chytání, házení, kopání, z hlediska sportovních dovedností, bruslení, jízda na kole, lyžování, plavání, prostě čím více, tím lépe. Je to kvalitnější, je to vynikající. A potom přichází to období těch 6-7 let, které je vyvrcholením toho období pohybového neklidu, které je charakteristické tou nestálostí, živostí, neustále v pohybu potřeba něco dělat a to je to zásadní pro ty děti, jak by to mělo vypadat, jak by to mělo fungovat, co bychom tam s nima měli dělat. K tomu období pohybového neklidu, ono bohužel skončí, že jo, potom trvá někdy do nějakých 8-9 let a potom skončí, ale my potřebujeme ty děti právě stimulovat, protože, jak už tady bylo řečeno, v tomhletom věku se vytváří předpoklady. Já v žádném případě nechci mluvit o Slovensku, budu mluvit o České republice a myslím si, že jeden z velkých problémů v České republice je právě tělocvik na v těch prvních, dejme tomu 4-5 třídách té základní školy, kdy pokud budu brát svoji dceru, která teda dneska už je dospělá, ale chodila do první, druhé třídy, tak my jsme neustále měli problém s paní učitelkou, která prostě nedělala tělocvik. Děti zlobily a já si s nima netroufám jít do tělocvičny. A děti třeba měsíc nebyly na tělocviku. Paní učitelka byla jako hodná ženská, to nic proti ničemu, bylo jí asi 60 a já furt si říkám, že ten problém byl, že ona se jí nechtělo tý tělocvičný jít, nechtělo se jí samozřejmě převlíkat, protože ona byla kostýmky a podobně. A to byl prostě obrovský problém. A pokud moji kamarádi, kteří jsou v mém věku, mají přibližně stejně staré děti, tak všichni v podstatě mluvili o tom samém, že děti na prvním stupni, ten přechod z té školky je pro ty děti takový, že v té školce mají relativně vysoký podíl toho trávení aktivního volného času, zatímco v té škole, naopak ty děti jsou trestány, že se nesmí hýbat, nepůjdou na tělocvik za trest, protože zlobili, nebo protože si netroufnu s takhle zlobivýma dětma jít na tělocvik. A to si myslím, že skoro bych řekl, nevratně poškozuje ty děti v jejich vztahu k té pohybové aktivitě a k tomu, že prostě ten sport dělají nebo nedělají. Možná v té třetí části, kdybych si to dovolil shrnout, bych řekl jenom takové ty další charakteristiky toho období kolem toho 6. věku. Je to všeobecně šťastné období, ty děti mají ovšem zájem, všechno si chtějí zkusit, všechno je baví, hledají svoje limity, to znamená, co ještě zvládnu, co nezvládnu, mami, můžu si tohle zkusit a potřebuju, aby ty rodiče a nejen rodiče je stimulovali, pojď, vyzkoušej si to. Samozřejmě relativně, že jo, nesmíme prostě šestileté dítě pouštět na Mount Everest, teď samozřejmě to zveličuju, ale prostě dávat jim ty výzvy, to dokážeš, to zkusíš, s tím, že důležitá je bezpečnost, ale myslím si, že ta bezpečnost je dneska taková hodně jako zveličovaná,
ono ty děti mají taky takovou jako vlastní zpětnou vazbu, úplně nalezou do extrémně nebezpečných situací. Teda pokud to k tomu nejsou nějak vedeny. Co je strašně důležité, je období dobré ovladatelnosti. To znamená, ty děti vyloženě chtějí tu autoritu, hledají, ke komu se vzhlížet. Tam je ten důležitý ten příklad, že jo? Ten příklad je strašně, strašně zásadní. A pokud se podíváme na ty psychologické charakteristiky, co je typické právě pro tyhle děti, je nízká doba soustředění. Ona je fakt jako nízká. A řekl bych, dneska ta teorie nám říká, že ty děti se dovedou soustředit, dejme tomu 5-7 minut, ale myslím si, že v dnešní době, aspoň moje zkušenost, taková ta praktická je, že tohle je možná doba, kdy ty děti, pokud by byly správně vedeny, tak to dokážou, ale dneska ta doba je, když tě to nebaví, tak to nedělej. A ty děti odmala nejsou vedení k tomu, aby zkoušeli vydržet, soustředit se. Jo? Dokonce ve škole, že jo, náš chlapec nebude chodit do téhle školy, protože oni tam dělají věci, které ho nebaví a drillujou. No, to je šílený, protože podle mýho škola nemá bavit, škola má v první řadě naučit. Pokud k tomu ještě bude bavit, je to prýma, ale má v první řadě ta škola něco naučit. A to vzdělávání je to důležité. A kromě jiného má naučit i to, že to dítě se umí soustředit, že umí překonat určité obtíže. A to si myslím, že je strašně důležité. No a samozřejmě je to věk reálného nazírání. Ty děti prostě nemají žádné velké zkušenosti, moc neznají ten svět okolo sebe a vlastně chápou jenom to, čeho si můžou dotknout. A to je to důležité. A my vlastně s tímhle musíme počítat, že ty děti ty zkušenosti nemají, musíme jako jim vytvářet takové prostředí, aby se ty děti mohly rozvíjet. Poslední slide, o kterém bych chtěl mluvit, je trenérský přístup v tomhle tom věku, kolem těch 6 let. Herní princip. Děti potřebují ten soutěžní aspekt, aby měli ten prožitek. My se tomu říkáme z hlediska teorie psychologie takzvané autotelické prožitky, kde jsou obrovské emoce. Ty děti prostě jsou plné zaujetí, nevnímají, co se okolo nich děje. A ta radost by, ta činnost by měla být radostná, měla by být pestrá, to znamená relativně často měnit ty jednotlivé prvky. Děti se, jak jsem říkal, rádi podřizují autoritě, přijímají snadno názory druhých a trenér, učitel prostě pro ty děti je extrémní vzor, dokonce často bych řekl výraznější než rodiče. No ale pan trenér nebo paní učitelka nám říkala, že to je takhle. Já když si dceři, když jí bylo 6-7 let, chtěl jsem jí vysvětlovat matematiku, tak ona mi říkala, ne, ty to neříkáš jak paní učitelka, já to nechci slyšet. A já jsem v tenhle ten moment byl na druhý koleji a ať jsem se snažil, jak jsem chtěl, tak prostě ne, paní učitelka. A bylo to, hotovo, konec. Teda ono je to do dneška, že ono je tátě, a, no, znáte to asi. Důležitý je příklad trenéra. Ten trenér i učitel musí ty děti umět zbláznit, elán, optimismus, zájem. Já tady používám takovou trošku frázi, ale mně se strašně líbí, která kdysi jsem jí čet v nějaký knížce a ta říká, kdo chce zapalovat, musí sám hořet. To znamená, my ty děti opravdu musíme zlomit. A v tom dobrém slova smyslu ukázat jim, jak ten sport je úžasný, jak to cvičení je fantastický, co všechno jim může přinést. A poslední, řekl bych, ještě aspekty, které samozřejmě, jako my je sice v hlavě máme, ale nejsem si úplně jistý, jestli je tak 100% dodržujeme. Musíme ty děti vychovávat i v ostatních aspektech, nejenom v tom sportu, typu hygiena. Prostě ke sportu patří to, že se třeba myjeme, že máme čisté věci, které ne úplně vždycky v tom sportu jsou typické. Životospráva, že po tréninku bychom neměli jíst párek v rohlíku, i když je úžasný, ale to je nejběžnější jídlo, které když vidíte, když děti jdou ze sportu, ještě tak mají párek v rohlíku. Že? A kdyby v tom párku aspoň bylo trošku toho masa, tak dobře, čertové. A tam žádný maso není, že jo? Teda oni píšou, že jo, ale reálně asi ne. Stejně tak, jako neměli bychom je učit pít to, co teda já mám tamhle na stole, takový ty sycený nápoje, sladký, že jo, šílený úplně, tohle nejsou vhodné věci pro sportovce a podobně. A denní řád, prostě mít nějaké mantinely, které by to dítě mělo mít. No, tím bych si dovolil skončit, ale ještě ne úplně poslední slide, který bych tady ukázal, jeden slide, který mě se hrozně líbil a myslím si, že on úžasně dokresluje tu situaci, o které my mluvíme. Je to
klasický filozof Platon, asi jeden z nejchytřejších lidí, který kdy v životě žil, který někde kolem roku 400 před naším letopočtem řekl: příteli, nezacházej s dětmi při učení násilně, nýbrž ať se učí formou hry, abys také lépe mohl pozorovat, k čemu se kdo svou přirozeností hodí. To znamená, my máme pocit, že děláme něco nového, ale je to 2500 let starý téma. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a těším se na diskuzi. Tak my máme pár otázok, možnost vás, nech se pýtáte. A já zatím nevidím žádné dvihnuté ruky, tak kým se nějaká dvihne, tak ak dovolíte, pán docent, já bych se opýtala. Vy jste vraveli, že deti nezaujíma výkon, že deti sa hýbu pre veľa iných dôvodov. A ja sa chcem opýtať, že sú predsa rodičia, ktorí z rôznych dôvodov sami si riešia nejaké svoje veci, ale na ten výkon deti tlačia. A chcú, aby odmala tie deti v tých bežeckých ligách, aj tí maličky dosahovali nejaké časy, aby ubehli možno nie 10 kilometrov, ale nejakú veľkú vzdialenosť. Dá sa tlakom na ten výkon niečo pokaziť? Já bych si dovolil tady odpovědět ve dvou částech. Nejdřív bych vysvětlil, z jakého důvodu si myslím, že děti nezajímá výkon v tom pravém slova smyslu. A potom bych si dovolil odpovědět na tu vaší část. Je to klasická otázka. Máme dítě, které hraje v týmu, třeba florbalu, a ten tým vyhraje, nebo takhle, ten tým prohraje 7-2. A to dítě ale dá 2 góly. Ty 2, které ten tým dal. Když přijde domů a maminka se ho zeptá, jak jste hráli, odpoví: mami, hrozně jsme prohráli, protože to je ten výkon. A nebo jí řekne: mami, já dal 2 góly. To znamená, tu výhru je mu úplně jedno. A v obráceně, představte si situaci, že budeme mít chlapce, který hraje v tom samém týmu a každý zápas dá 3 góly. Ještě se nestalo, aby v této sezóně v jednom zápasu dal méně jak 3 góly. A jeho tým vyhraje 20-0. Ale on dá jenom 1 gól. A přijde domů a maminka se ho zeptá, jak jste hráli. Bude nadšený, že vyhráli 20-0, anebo bude otrávený, že dal jenom 1 gól, přičemž vždycky dává 3. To znamená, bude mít dobrý pocit z toho zápasu nebo špatný? To asi ten zlý. A to je ta otázka, proč ta výhra, ten výkon, ty děti nezajímá. Stejně tak se můžeme položit otázku. Náš tým vyhraje 8-0, ale já nebudu hrát. Čemu dám přednost? Prohrát a hrát, nebo vyhrát a nehrát? A v tenhle ten moment je jasný. Radši budu hrát a prohrajeme, než aby jsme vyhráli, ale já jsem nehrál. A teď vede to k tomu, teď ta zásadní situace toho tlaku na ten výkon v těch dětských letech je to, že dojde velmi často k situaci, kdy ty děti mají pocit takzvané permanentní frustrace. To je takový psychologický termín, že vlastně ty děti nikdy nejsou úspěšné. A my jsme říkali, že ty děti potřebují úspěch. To znamená, když to vemu dobře, překonal si osobní rekord, ale přitom si 5 metrů před koncem vypustil. Kdyby si běžel až do konce, tak mohl být ještě lepší. Tato kritika přichází i od trenéra, ale i od rodičů někdy. Tak, přesně tak, ano. Já vím, že si dal 2 góly, ale zapomněl si říct, že jsi tam měl ještě další 4 šance a ty si nedal. A o těch mluvím. A v tenhle ten moment vlastně ty děti mají ten pocit té permanentní frustrace, ať udělám, co udělám, vždycky budu špatný. Ale ty děti primárně potřebují mít ten úspěch, že jo, ten pocit toho úspěchu, to překonání toho očekávání. A to je ten pocit té permanentní frustrace potom může vést k tomu, co dneska je hodně diskutované, takzvaný syndrom vyhoření, který samozřejmě vede k té absolutní ztrátě motivace, odchodu ze sportu a skoro bych řekl v některých situacích až nenávist ke sportu. Ďakujem za odpoveď. Ja to možno ešte úplne len tak doplním, že to, čo hovoríte, trošku ide ruka v ruke s takým tým trendom, že len kritika nás posúva, ale v tomto momente, keď je kritiky príliš, tak nemusí posúvať. Mám ešte 2 otázky, ak môžem. Mm-hmm. A vy ste hovorili, že pomôcky a rôzne prostredia športové deti zvládajú až od istého počtu rokov.
A ja si teda vybavujem také rôzne malinké deti na bradlách alebo na kruhoch. Chcem sa opýtať, že keď teda vravíte, že to tak 6-7 a staršie deti, ako to v tej Číne robia, že už štvoročné deti dokážu takéto veci? No, ono musíme od sebe oddeliť dvě oblasti. Ta první oblast je, že my pokud ty děti začneme opravdu v těch dvou letech silně specifikovat ve smyslu specifické sportovní činnosti, tak oni do určité míry ty činnosti zvládnou. Kor, když je prostě nedáme jim jinou šanci, než to dělat tímhle způsobem. To znamená, ono teda taky to nejsou úplně ty čtyřleté děti, tam v těch, dejme tomu, 4-5 letech začínají, nebo možná o chloupek dřív, ale prostě ty děti, ten problém je, že do určité míry to ty děti zvládnou, ale trvá to strašně dlouhou dobu, než se to naučí. Potom za 2 roky oni se to naučí třeba za 1/10 času. A je otázka, jestli my chceme riskovat to, že když je to budeme drillovat a oni to do určité míry zvládnou, tak jestli to riziko toho negativního dopadu, kdy mají ztrátu motivace a podobně, stojí za to, že ty děti jsou o chloupek v tomhle lepší. Problém je, že v té Číně oni nemají šanci z toho systému vystoupit. Zatímco u nás, teď myslím naší jako evropský prostředí, to dítě, pokud ho to nebaví a nemá pocit, tak v podstatě velmi rychle skončí. A v té Číně tam jako do určité míry ono vlastně nemá šanci skončit, protože je na to třeba vázaný prostředí jeho rodiny a tak dále. To znamená, vlastně to dítě nemůže z toho vystoupit, zatímco u nás to skončí. Ďakujem. A ja vás poprosím na tú poslednú otázku, aby ste si už zobrali tento mikrofón, aby sa nám počas odpovede mohol prísť pripraviť ďalší vystupujúci. Poprosím pána Luptáka, aby sa prišiel nachystať. A moja otázka pre vás, pán Perič, zoberte si tú hentku, prosím vás, ten mikrofón leží na stole. Vy ste povedali, že v istom momente dieťa musí zvládnuť aj takú tú schopnosť povedať si, teraz už mám dosť, už som unavený, už som vyčerpaný. Ja sa teda priznám, že som asi malé deti toto nepočula v živote povedať. Oni skrátka v jednom momente odkvecnú a tým sa to skončí. Ale akoby povedať, už mám dosť, je pre nich ťažké, nezvyklé a možno aj pre taký ten pocit zlyhania pred kamarátmi nemožné. Ako k tomuto vedieme deti, že, aby to vedeli, aby si ustrážili tie svoje sily? Doufám, že jsem slyšet. Já jsem vždycky k tomuhle přistupoval takovým stylem, že jsem odmala těm dětem říkal, dělejte, co můžete, ale jakmile nebudete moc, zvedněte ruku a skončíme. A opravdu ono to trvá, dejme tomu, 3/4 roku, než se to ty děti naučí, ale pokud jsou k tomu odmala vedení, tak prostě jedeme úplně, co to jde, a když už nemůžeš, tak prostě přijď a skončíme. A vedení k tomu odmala by jako byli si schopni říct, už fakt nemůžu. Samozřejmě ještě k tomu je potřeba říct jednu věc, že důležité je, aby ty děti se naučily reálně si říct, že už nemůžu a nikoliv nechce se mi. To jsou dvě důležité věci. To znamená, nechce se mi, nevadí, pokračuj. Ale fakt už nemůžu a tehdy si řekni. Super, pojďte ještě, Ivan, pýtajte se. Haló. Je to počuť. Ano. Kdy to ten Platón povedal? No, je to tam, je to přibližně 400 let před naším letopočtem. No. A toto je důležité, že Platón to věděl dávno. Na všetky vaše tri otázky v podstate z praxe odpovedám tak, že čím viacej necháme deti prirodzene sa správať, to znamená ani tieto dvíhanie rúk, že či sú unavení, ani umelé motivácie, že musíš dať 4-5 gólov, toto sú proste naše chyby trénerov a rodičov, pretože my žijeme v úplne inom svete. My máme 30, 40, 50 rokov a deti majú 3-4 a oni sa chovajú úplne prirodzene. Ak v tých kolektívoch, aj v materských škôlkach, my vieme, povedzme z 20 detí, keď povieme, že nejakých 5% je talentu, alebo aj 1%, že sú mimoriadne deti, oni tam úplne prirodzene sa ukážu. Oni nikdy naozaj nebudú unavené, pretože oni sú proste na ten pohyb nastavené. Oni ale nemôžu, oni radi počujú, že majú dať 5, 6, 7, 8 gólov, lebo pre nich je to úplne prirodzené. Ja som v rámci jednej škôlky, ktorá je privátna v Petržalke, videl dievča vo veku 5-6 rokov, ktorá vytrvalostné behy v tomto veku vyhrávala
to nie o dve dĺžky konské, ale o 200 konských dĺžok. Hej. Úplne iná planéta. Tomuto dieťaťu nemôžete povedať, aby sa šetrilo, alebo aby behalo pomalšie, alebo veď počkaj na budúce a tak ďalej. Práve to dieťa má v srdci to, že chce všetko vyhrávať. Ja som ju potom stretol ako 6-ročnú, 7-ročnú, 8-ročnú na všetkých týchto bratislavských privátnych behoch a ona porážala deti o 3, o 4 roky staršie. Neviem, čo je s ňou dnes, odhadujem, že má nejakých 10-11 rokov. Neviem, čo s ňou je, ale ak ju atleti neobjavili, hej, tak prišlo Slovensko o jeden mimoriadny bežecký talent. Ale možno, že ona už behať nechce, možno, že už hrá na flaute, pretože ju to proste prestalo baviť, možno, že situačne vyhorela a možno je výborná hráčka na flaute alebo krásne maluje. Čiže tá najväčšia chyba nás, trénerov a rodičov, je, že my toto nevieme správne odhaliť, aby sme to neprepálili. Každý otec je ambiciózny, okrem mňa, ja som toto nikdy neprepaloval. A každý tréner chce samozrejme z toho potenciálu tých detí v hokeji, hlavne v tenise, v plávaní a tak ďalej. Ale pozor, máme momentálne čerstvú olympijskú víťazku v skoku z 10-metrovej veže vo veku 12 rokov z Číny. To znamená, ja predpokladám, že už keď mala rok, tak skákala. A zastaviť ju? OK, tak bude olympijská víťazka, keď máme 21, ale v Číne sa to nedá. Tak ak sa tu povedala Čína, tak si to vieme zhruba predstaviť. Sú to štvoročné deti na hrazde, na kladine, ale majú ich koľko, ja neviem, 7 miliónov štvoročných detí na výber, my 4. Ďakujem veľmi pekne, preto sa tu bavíme o tých špecifikách tých malých detí. Ďakujem veľmi pekne, pán docent. Bolo to...